Je to pár dní, co vyšla pilotní epizoda nezávislého animáku Port by the Sea. Tenhle kartoon je jaksi ve stínu slavných velkých jmen, jako Helluva Boss nebo The Amazing Digital Circus. Přesto si myslím, že pokud máte rádi animáky jako Městečko záhad nebo Over the Garden Wall, tak na vás Port by the Sea udělá hodně dobrý dojem. Pojďme na to. Přeji pěkně den se Studios, já jsem Adrus a animák Port by the Sea přichází v podstatě od nikud. Jedná se o první solo projekt Jordana Whitmana, který předtím pracoval na Nomad of Nowhere od Rooster Thief a podílí se na dalším indie animáku Farfetched Show, Port by the Sea má venku na YouTube pilotní epizodu o délce necelých 19 minut. Na základě úspěchu pilotu se bude rozhodovat jak, případně jestli v seriálu pokračovat. 350 tisíc zhlédnutí po týdnu je pro vlastně neznámého tvůrce velký úspěch, avšak zdaleka se nejedná o dostatečně velké publikum, které by bylo schopné utáhnout produkci nezávislého animáku na YouTube. Financování bude muset stát na podpoře ze strany fanoušků, anebo doufá, že pomocí tohoto pilotu osloví nějaké větší studio, které bude motivované nabrat indie animák po Monster úspěchu Hesbin Hotelů na Amazon Prime. Tak jako tak, pojďme se podívat na to, jak je na tom Port by the Sea. Nejprve z vizuálního hlediska musím říct, že se jedná o neskutečně nádherný pohled. Jedná se podle mě právě o takovou grafickou kombinaci mezi Gravity Falls a pestřejší zazdí zahrady. Design postav je skvělý, originální a snadno zapamatovatelný. Celý svět je barevný a pestrý. Tady se na vizuální stránce opravdu nešetřilo. Kde je znát nižší rozpočet, jsou některé scény, kde šetřily na snímcích, což lze často vidět třeba v anime. Nicméně nejedná se o vůbec nic rušivého. Teď k postavám. Protagonisty jsou přátelé Port a Umi. Port je kluk, který je ještě hodně dítětem. Má více fantastické představy a motivace, je hodně nestabilní, výbušný, naivní a dobrosrdečný. Cestuje spolu se svou kamarádkou Umi, která jedná o dost dospělej. Je racionální, pragmatická a soustředí se na své plány. Tahle dynamika hlavních postav je dost podobná opět zmíněným seriálům Gravity Falls a Over the Garden Wall, ovšem tady nejde o sourozenecký vztah. Z pilotu je znát, že tenhle svět je budovan hlouběji a lore bude široký. Dobrodružství Porta a Umi se odehrává ve světě, kde se budou dít velké události, jelikož v tomto světě žijí titáni a titán Oceánu to s lidmi nemyslí vůbec dobře. Pilot se ovšem drží více při zemi, jakýmsi jednodenním dobrodružstvím, ve kterém se mohou oba protagonisté dostatečně projevit. Celkový tón, který na vás tenhle animák působí, je velice příjemný. Jsou tam dílčí, napínavé a dramatické okamžiky, ale nálada je vždy velice rychle uklidněna. Dialogy, příběh a tempo jsou dělané tak, aby si to užila cílová skupina, podle mě odhadem asi 13 let, ale aby to bylo zábavné i pro starší diváky, kteří chtějí něco s čím se budou moci na chvíli vrátit do dětství a co by nebylo hloupé a dětinské. Port by the Sea nabízí svět, který bude radost proskumávat a protagonisty, kteří budou růst a vyvíjet se. Do budoucích epizod se zdá, že velkou roli bude hrát Ankle, záhadná postava, která se zjeví odnikud vždy, když je poblíž smrt, alespoň tak je popisován na jejich webu. Enkel podle mě spíš následuje smrt, než že by přinášel. Z nějakého neznámého důvodu sbírá věci po mrtvých lidech. Vesničané si myslí, že je správcem hřbitova, ale to zjevně není celá pravda. Má určité magické schopnosti a jsem zvědavý, až se o něm dozvíme více. Jinak hlavním antagonistou bude spíš právě Titán Oceánu, který se dostal ze svého vězení v měsíci, kam ho zavřeli ostatní titáni. Jsem zvědavý, jak bude propojen tenhle svět smrtelníků Porta a Umy spolu s monstr světem Titánů. Port a Umi mají nějaké drobné magické předměty, které jim pomáhají, ale jedná se o nízký level. Pro dnešek to ale bude stačit. Myslím, že více o Port by the sea není třeba mluvit. Prostě si to puste. Je to skvělý a odkaz je v popisku. Já budu rád, když podpoříte tvůr se skrze kofí, pokud se vám bude Port by the Seas líbit stejně jako mě. A také můžete podpořit i kanál Sure Studios, ať už lajkem nebo odběrem, nebo můžete zvážit Superfang či členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák a Olaf na páté úrovni prezenta Ondry, nebo Aronax, Matěj Lich a Kapsaran 42 na čtvrté úrovni kmenového vůdce Elzáku. Všem členům patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a ciao.